Ani mráz neodradil lidi z Valtic, aby první adventní neděli společně neoslavili rozsvěcení vánočního stromu. Program byl bohatý a příchozí si mohli všimnout hned několika novinek. Jednou z těch nejviditelnějších byl velký vyřezávaný betlém. My tady s městem spolupracujeme s tím, že tady opravujeme střechy a opravovali jsme střechu na škole. Tím, že máme stolařství a tesařství a už jsme jeden betlém dělali do Hlohovce, tak nás oslovilo město Valtice, teda paní kulturní referentka Michaela Barbaka, s tím, že vás oslovili, že jestli bychom udělali betlém do Valtic. Tím, že máme vlastně řezbáře, který pro nás už dělá několik let, Michal Brňo tady ze Slovenska, tak tím pádem jsme se domluvili a došel udělat betlém do Valtic. Betlém se vyrábá v takým stylem, že zašlo se do lesa pro drevo, to se dovezlo, následně opracovalo a tvorilo se postupně od návrhu cez nějakou modeláž až po výslednou vlastně sochu. A ten počet třeba postav byl daný, nebo co jste si vybíral? Více méně byl daný, lebo zakázka zněla v podstatě, zadaní znělo v podstatě tak, že by měl obsahovat tolko soch, kolko bylo aj v predešlém Betlehemě. Betlém se skládá ze svaté trojice, kterou doplňují tři králové a sestavu doplňuje ještě jeden pastýř. Výroba zabrala několik týdnů. I když jsou si postavy podobné zpracováním, výroba každé netrvá stejně dlouho. Je to velice individuální. Některá socha zabere pár dní, některá pár týdnů. Je to individuální. Záleží aj od nálady, počasa a obtížnosti tej sochy samotnej. Byla nějaká komplikace třeba, že by původní kmen třeba praskl, museli jste dělat náhradní, nebo něco takového, nestalo se, všechno šlo hladce? To už se nestává, to už je, za ty roky už jsem si to vyskyloval tak, že radši více sekám, než režem. První adventní odpoledne se pravidelně ozýval zvoneček a i to bylo novinkou. Na náměstí stála nová zvonička a každý ji mohl využít. Děti si navíc mohli napsat dopis Ježíškovi. Přijďte na náš koncert 19. prosím. No letos je to první ročník, kdy ta Ježíškova pošta je k dispozici, takže bude pravidelně schránka vybírána Ježíškem a pro příští rok určitě plánujeme nějaké aktivnější odpovědi přímo dětem. Adventní večer patřil hlavně dětem i na pódiu. Strali se o program až do hlavního momentu večera. Koleda je božská, šup do kapsy houska a dětvrta. Právě probíhá kulturní program, který je v režii víceméně místních dětí a nebo pěveckého sboru Bobulí. A v 5 hodin nás čeká rozsvícení tady toho krásného stromku. Po 5. hodině přijde mikulášská družina, která nadělí dětem nějakou sladkost. A celý ten program doplní kapela Tereza Band. A ta mikulášská družina bude dávat každému, nebo třeba bude muset něco zasloužit dítě? No určitě musí říct nějaký básničku, písničku. Nedá to úplně zadarmo, ten Mikuláš, nedá. 5, 4, 3, 2, 1. Samozřejmě účast je perfektní, jsme rádi, že došli lidé v takovémto počtu a myslím, že ještě v rámci toho, že budou vystupovat děti z mateřské školky, tak ta účast bude vyšší a samozřejmě chci poděkovat předsedkyni kulturní komise, protože máme tady novinku, máme tady zvoničku, máme tady betlém, takže jsem i se snažil s městskou policií, aby jsme měli nasměrovanou kameru správným směrem a samozřejmě závěrem chci popřát lidem nejenom na tu dnešní první adventní neděli, ale i na ty následující a vůbec na vánoční svátky klid, pohodu a hlavně pevné zdraví do nového roku. Klid a pohoda nesmí chybět, ale kdo chce ve Valticích stihnout všechny adventní aktivity, bude mít co dělat. Zajímavé akce připravuje nejen město a jeho kulturní komise, ale i místní spolky. Také pro děti je toho připraveno hodně. Během celého adventu poběží vánoční hra, která bude v ulicích Valtic. Bude vrcholit 31.12. zde na náměstí tichým ohňostrojem, takže děti mají na celý prosinec co dělat. Zahájení adventu ve Valticích se opravdu vydařilo, i když celý program vydrželi jen ti nejotužilejší. O krásnou atmosféru se zasloužila také příroda, která nadělila sněhovou pokrývku nejen Valticím, ale celé republice.
Na jihu Moravy to ale zdaleka není zvykem a příchozí marně vzpomínali, kdy naposledy bylo tolik sněhu už na začátku prosince.